Tak ahoj, já bych vás rád pozdravil na, na nový... A... Nehejbej mi s tím furt, ne, takhle tam budu na křivo, to jako mám natáčet takhle lidem. Můžeš to prosím dát tak, jak to bylo? Děkuju. Ne, to dáme. Ahoj, chci vás pozdravit. Já jsem se rozhodl, že budu zase natáčet videa. Tady k té Pixle. Je to nová Pixel, naposled jsem natáčel videa k starý Pixel, což byla taky 39. A s tím, že ta byla už hotová, už bylo ježdění i. A ty se schováváš kam? A tak jsme se rozhodli udělat tohle. Já jsem ji chtěl prodat, ale jsem byl mojí partnerkou ukecený, ať to tady jako necháme. Takže Matý se k němu ukecela a hotovo. Takže, chceš tomu něco říct, Davide? Ne. BMW 39 sedan. Teď to máme komplet odstrojený. Musíš jít na stranu, aby to... A je z toho všechno sundaný, odřezává se to a tak dále. A celý se to odlehčuje, dělá se na tom, aby to bylo co nejlehčí, s tím, že jakoby přesvědčení toho, proč to nechat, bylo asi to, že jako 39 v České republice až na Zubáka Marka Zakouřila, který už 39 měl, moc není. Spíš vůbec. Takže ta ojedinělost mě přesvědčila k tomu, že to děláme. A Matýsek, který se tam skovává za pergolou, tak mě k tomu přesvědčila. A tu taky uvidíte, ona pak vyleze. Ona je krtek. Dělá neplechy, ale pak se ukáže. Máme sundaný, já nevím, máme sundaný dveře, vlastně úplně všechno, co na tom autě může být, tak máme sundaný, chci to celý odřezat a tak dále. A chci vlastně natočit teď video o tom, co se na tom autě dělalo a co se na tom autě dělat bude. Teď bude taková příprava na to, aby to auto bylo schopné příští rok zajet něco schopného skrz třeba i Tomína na Drift Champion, tak aby se to nějak hejbalo, tak makáme všichni a snažíme se dělat všechno pro to, aby jsme mohli k Tomínovi vyjet. Co děláš ty teďko momentálně? Nic. A tamhle? Brousíš. Jo. Ten brousí, to se schovává a já odstruju a odlehču. Budem odřezávat dveře. Jo. A dělat to tak, aby tady jsou dveře, ty se budou celý odřezávat. Máme vyřezaný okno a tak dále. A já to vyndám z toho stranu. Takže takhle, kabeláž se nějaká dělala, už je to mnohem méně, než to bylo. A je to jako odstrojený co nejvíc asi tak nějak může. A dělá se tady na lak příprava. Ježíš, můžeš mi to nechat natočit? Takže malej tam připravuje na lak. Já odlehču. A nastartovat ti to nepůjde, protože nemáš zapojenou baterku. No, takže tak. Takže takhle je takový jakoby proces, který teď probíhá. Aby jo, můžeš. Aby to bylo ready. Ještě se bude odřezovat ta zadní část tamhle a celý se to bude odlehčovat.
Nemáš tam rychlost náhodou, frére? Ty nevíš, jak se startuje voda? Tak můj se neví, jak se startuje závodák. OK. Tak takhle nějak teď to vypadá po tom pokroku, co jsme dneska udělali. Měli jsme nějaký problémy s kabeláží, co jsem omylem přestřihnul, ale to jsme vyřešili, já jsem tak nějak věděl, co jsem přestřihnul špatně, mám mega odlehčený, je to teď skvělý v tom, co se rýsuje, protože upřímně jsem asi nic takového, jako že bych do toho šel tak na plný boty, jako nešel. Takže já neměl. Takže se velice těším na úplný výsledek, protože tady máme ještě Matiska. Daviska, jasně, ten bude driftovat, ale máme tady jedny, druhý, ještě třetí, čtvrtý dveře. Vrata máme už odlehčený od kufru. Ještě nás čeká kapota. A co se týče tohohle, tak ještě přemýšlím, že odřežu tady hořejšek stěny, kde teď sedí Davy. Tady to se zavře, nebo možná nechám otevřený, to ještě uvidíme. Tady se bude dělat stěna, hnedka za rámem. No a pak uvidíme, kolik to bude vážit. Já mám všechny věci, které z toho odřežem, tak nechávám prostě za boudou tady schovaný. A pak schválně jako jsem zvědavý, kolik to bude vážit celý, protože už jsem z toho dost sundal. Už jsem třeba 200 kg jako z toho odendal. A jsem zvědavý, kolik to bude vážit po tomhle celém odebrání. Takže to nechám do dalšího vlogu nebo do storíčka a uvidíme, co z toho vyplyne. Takže se mějte krásně a sledujte tohle z toho Janu Motorsport a uvidíme, co z téhle 39, která je druhá v republice, pokud vím, co z toho bude. Čau.